V tomto videu bude vysvětlen princip pulzních měničů a ukázka jejich měření. Jedná se o stejnosměrné měniče měnící velikost napětí, tedy snižující a zvyšující pulzní měnič. Tyto měniče jsou ve výkonové elektronice často využívány pro regulaci stejnosměrných pohonů. Princip snižovacího pulzního měniče bude popsán dle uvedeného schématu, kde R, L a UI zátěž nahrazuje stejnosměrný motor. Snižovací pulzní měnič obsahuje spínací prvek, diodu a indukčnost nutnou pro správnou funkci měniče, sloužící jako akumulační prvek. Tento měnič vytváří z vyššího napětí nižší. Po sepnutí prvku V se na zátěži objeví napětí U a proud může růst až na hodnotu U minus UI lomeno R, pokud by prvek zůstal sepnut. Po vypnutí prvku V začne vést dioda V0 z důvodu zachování energie na indukčnosti. Proud postupně klesá po exponenciále, teoreticky až na hodnotu minus UI lomeno R. Této hodnoty však nelze dosáhnout, protože dioda neumožňuje opačný směr proudu. Velikost napětí na zátěži nám určuje poměrné sepnutí Z. Na této ukázce lze vidět oba stavy. V době sepnutého tranzistoru V proud roste, po jeho vypnutí vede dioda V0 a proud klesá. Laboratorní cvičení zahrnuje snižovací pulzní měnič ovládaný řídící jednotkou, nadřazená jednotka na počítači nám umožňuje zadávat poměrné sepnutí Z, neboli střídu a spínací frekvenci, zátěž je tvořena odporem 5 ohmů, proměnlivou indukčností a dynamem vytvářejícím indukované napětí. Osciloskop zobrazuje průběh napětí žlutě a proudu zeleně na zátěži. Ampermetr je zapojen do zátěže a voltmetr na svorky dynama. Zdroj 30 V je přiveden na vstup pulzního měniče a zdroj 15 V je určen pro napájení budiče výkonového prvku. Průběh napětí na zátěži UD je na osciloskopu označen žlutou barvou a proud zátěží ID je označen zelenou barvou. V tomto případě má měnič nastaveno poměrné sepnutí na 60%. Na průběhu proudu je vidět, že proud je zvlněný, avšak není přerušovaný. Zde vidíme, že při sepnutém tranzistoru V se na zátěži objeví plné napětí U a proto proud narůstá po exponenciále vlivem nabíjení indukčnosti. V dalším taktu je tranzistor vypnut a jelikož se indukčnost snaží zachovat směr a velikost proudu, začne vést dioda V0. Na průběhu napětí můžete pozorovat nulové napětí, respektive úbytek na diodě a proud v tomto taktu klesá. K dalšímu sepnutí tranzistoru dojde dříve, než proud klesne k nule a proto se jedná o nepřerušovaný proud. Pokud snížíme indukčnost, dostáváme se na přerušovaný proud. V době, kdy je proud nulový, nevede žádná výkonová polovodičová součástka a na zátěži se tak objevuje indukované napětí z dynama. V této době, kdy nevede žádná součástka, abychom si ověřili, že se skutečně jedná o hladinu indukovaného napětí, je možné změnit jeho velikost. Na osciloskopu lze poté sledovat pohyb pouze této hladiny. Hladina při sepnutí tranzistoru je určena velikostí napětí U.
které je v tomto případě tvořeno stabilizovaným zdrojem. Změnou velikosti tohoto napětí opět ověříme, že se jedná o tuto hladinu. Velké zvlnění proudu má negativní vliv mimo jiné na vlastnosti motoru, mezi které patří zvlnění momentu, vyšší opotřebení komutátorů, hluk a zvýšení ztrát. Abychom těmto vlivům předcházeli, snažíme se zvlnění proudu co nejvíce snížit. Snížení zvlnění proudu můžeme dosáhnout zkrácením periody spínání, tedy zvýšením spínací frekvence. Při daných podmínkách laboratorní úlohy je ukázáno, že zvýšení frekvence umožní i přechod na nepřerušovaný proud. Pro ideální vyhlazení proudu by byla zapotřebí nekonečně velká frekvence, které však není možné dosáhnout z důvodu omezení rychlosti spínání výkonových polovodičových prvků. S rostoucí spínací frekvencí však rostou i spínací ztráty nebo cena rychlejších prvků. Dalším způsobem snížení zvlnění proudu je zvýšení velikosti indukčnosti. Pro ideální vyhlazení proudu bychom potřebovali nekonečně velkou indukčnost, kterou nelze vyrobit ani zaplatit, a de facto bychom skrz ní neprotočili vůbec žádný proud. Zvyšování indukčnosti sebou přináší zvyšování hmotnosti celého zařízení. Proto může být často výhodnější zvyšování spínací frekvence. Záleží vždy na konkrétní aplikaci, kterou variantu vybrat. Nyní si představíme princip zvyšovacího pulzního měniče, který bude popsán dle uvedeného schématu. Zátěž R, L a UI nahrazuje stejnosměrný motor v generátorickém režimu. V laboratorní úloze je nyní jako zdroj indukovaného napětí UI použit stabilizovaný zdroj. Jako zdroj vyššího napětí U je pak použito dynamo. Směr toku energie je nyní obrácený oproti předchozímu snižovacímu pulzímu měniči. V tomto případě budeme dodávat proud ze zdroje nižšího napětí do zdroje vyššího napětí. Zapojení zvyšovacího pulzního měniče obsahuje opět jeden spínací prvek a jednu diodu, avšak na jiných pozicích. Klíčovou roli ve zvyšovacím pulzním měniči hraje indukčnost. Po sepnutí prvku V se indukčnost začne nabíjet ze zdroje UI. Po vypnutí prvku V se indukčnost díky akumulované energii snaží udržet velikost a směr proudu. Jelikož je vypnut prvek V, musí k zachování směru proudu dojít k otevření diody V0. Pro její otevření je nutné zajistit kladné napětí na diodě, což je dosaženo součtem napětí UI a napětí indukovaného indukčností. Indukčnost totiž naindukuje právě takové napětí, které zajistí otevření diody. Pokud je dioda otevřena, může jí protékat proud a indukčnost již nemá potřebu dále napětí zvyšovat. Pro úplnost výkladu je nutné dodat, že napětí indukované indukčností zahrnuje jak úbytek napětí na odporu R, tak i saturační napětí diody. Na této ukázce lze vidět oba stavy. V době sepnutého tranzistoru V
Proud roste. Po jeho odpojení vede dioda V0 a proud klesá. Nyní si představíme laboratorní úlohu, která je tentokrát zapojena jako zvyšovací pulzní měnič. Při nepřerušovaném proudu vidíme dvě hladiny UD. Při sepnutém prvku V je napětí UD nulové, respektive rovnou úbytku na tranzistoru. A při sepnuté diodě V0 napětí UD odpovídá napětí U, respektive o úbytek napětí na diodě vyšší. Nyní při snižování indukčnosti se objeví další hladina napětí vlivem přerušovaného proudu. Tato hladina opět odpovídá indukovanému napětí, protože při nulovém proudu nevede žádná součástka. Opět si zkontrolujeme hladiny napětí změnou jejich velikosti. Nejdříve změna indukovaného napětí tvořeného stabilizovaným zdrojem a poté změnou napětí U tvořeného laboratorním dynamem. Na tomto záznamu si ukážeme změnu poměrného sepnutí od 0 do 100% a zpět. S rostoucím poměrným sepnutím sledujeme zvyšování střední hodnoty proudu ID a zároveň i zvyšování proudu dodávaného do zdroje vyššího napětí U. Od určitého poměrného sepnutí se již střední hodnota tohoto proudu dále nezvyšuje, i když proud ID stále roste. Od tohoto okamžiku je zvyšování napětí méně efektivní a v krajním případě při poměrném sepnutí 100%, tedy prvek V je trvale sepnut, dochází pouze k maření energie na odporu R. Plné sepnutí prvku V totiž neumožňuje otevření diody a dodání energie do zdroje vyššího napětí. Nejdříve si ukážeme vliv změny frekvence na zvlnění proudu a následně vliv snižování indukčnosti L, čím se dostaneme na přerušované proudy. Spojením snižovacího a zvyšovacího pulzního měniče dostaneme měnič schopný pohybovat se ve dvou kvadrantech. Měnič s reverzací proudu dokáže měnit směr proudu a proto se pohybuje v prvním a druhém kvadrantu. V motorickém režimu se střídají prvky V1 a V02 a v režimu brzda zase prvky V2 a V01. Tento typ měniče byl hojně využíván například k řízení tramvají se stejnosměrnými motory. Toto zapojení půlmůstku je poté využíváno i ve střídačích pro řízení střídavých motorů. Mezi pulzní měniče se řadí ještě jedna varianta, a to jsou pulzní měniče odporu. Jejich použitím jsme schopni regulovat velikost odporu, což se využívá například při brždění do odporníku, kdy lze prodlužovat dobu maximálního brzdného momentu až do nižších rychlostí.
Podle typu zapojení spínacího prvku se dělí na sériové a paralelní zapojení. Změnou střídy spínání se mění odpor. Zde si video zastavte a promyslete, jak bude vypadat průběh ekvivalentního odporu v závislosti na poměrném sepnutí. U sériového zapojení můžeme odpor pouze zvyšovat a u paralelního naopak. Jelikož reálné odpory mají parazitní indukčnost, musí být v těchto případech speciální verzí pulzního měniče odporu je varianta s kondenzátorem. Tato varianta umožňuje měnit velikost odporu v celém rozsahu.